jakých předmětů jste maturoval? Pozemní stavitelství a obnova budov. Jakou scénu z Titanicu byste vystřihnul? No, tu jak se potápí, ať to dopadne jednou dobře konečně. Pořídil byste si elektromobil? Rozhodně. Jakou máte oblíbenou značku bot? Lacoste. Oblíbený politik? Daniel Herman. Kdo je vaší životní oporou? Oporou? Tak někoho, koho znám, nebo spíš i něco, nějaká větší osobnost by to mohla být. Tak inspirace Steve Jobs, rozhodně. Blondýnky nebo tmavovlásky? Tmavovlásky. Jste pro zavedení eura? Ne. Na co byste se zeptal Donalda Trumpa? Putin nebo Zeman. V jaké zemi byste chtěl žít? U nás, v Čechách. A nejoblíbenější místo v Praze? Karlův most. Co byste nikdy nesnědl? Šneka. Jméno vaše první lásky? Veronika. Co vás na 100% rozesměje? Hloupý člověk. Na co byste se zeptal vy mě? Poplujete na Titaniku? Jestli jsem pozvaná, tak jo.